jsou týkající se Bartičky. Bartička je vlastně divadelné představení, povede, které jste potom mohli vidět na televizi Prima samozřejmě, ale co je důležité povedat, je to improvizace, komplet celá, hej. A my tak rádi chodíme mezi vás, lebo mnohí z vás jste neveriace Tomášovia. A neveríte, že to je improvizace. A my tak chodíme rádi mezi vás, lebo dokazujeme, že to skutečně improvizace je, lebo to tak fakt je. Ale na to, aby nám to dokázalo, to bude potřebovat vás. Potřebujeme, abyste byli aktivní, abyste zároveň vymýšleli témata, zadání a tak ďalej, hej, to je prvá vec. Druhá vec, keď náhodou někoho pošleme dozadu, aby něco neslyšel, tak budem velmi rád, ak sa nejaká dáma prída k nemu, hej, a pojde ho tam strážiť dozadu, aby nic neslyšel, dobre? A tretia vec, to chcem povedať, ale takisto bolo, že keď náhodou někoho poprosujeme, prišiel sa na pódium, tak nemajte strach. Dobre? Netreba nabrať na toho a prísť sa. No a čo je dôležitá ešte vec, ktorá je najskutnejšieho charakteru, ktorú hneď na úvod teda musím ale oznámiť, aby na úvod nedošlo k nejakým veciam. V sobotu sa stala jedna taká zvláštna pre nás, ako partičku, také jedna tragická udalosť. Pán Richard Genzer išiel na lyžovačku. A napriek tomu, že nás ubezpečoval, že Jakob vie perfektne snowboardovať a tak, tak sa tak vyjebal, že teraz leží v nemocnici. Čiže je nám to veľmi ľúto, ale Richard tu dnes s nami nebude, čiže to budeme taká mierne zostať. My sme boli vyzerali veľa tých rokov, ale však to vám vysvetlím o malú chvíľku. Dámy a páni, dovolte, aby som privítal hercov. Prichádza pán Igor Chmela! Nejakým spôsobom zrušiť, alebo teda nabrať odvahu a prísť pred vás v trojici, tak sme zvolili teda tú variantu, že teda prídeme v trojici, pretože najbližšie, že sa sem dostali za zvonok, predpokladám. Čiže chcete k tomu niečo povedať ešte, chlapci? No, ja myslím, že zítra sa to dočtete v novinách, pretože to je docela událosť, když sa on byl generál na horách. Takže asi, když sa morovaný vymená na... Na snowboardu to logický, to se rozhodl, že se něco stane. A my jsme se o tom bavili, něco se mě pořád dělala celá jako legrace, tyhle, jak jsem tlustý, jak nevidím, jak něco, že se nemůže pohnout pro něco, ale my jsme zjistili, že za poslední dva roky jediný rok je byl vždycky volný, jednou se rozbil hlavu někde, po druhý se zlobil nohu, teď se zlobil klíčník, kolik se prostě. Mám mladou ženu. No, akože pozdravujem vám, samozrejme, týmto pádom je nám ľúto, že tu s nami není, ale možno ani nie. Budeme musieť samozrejme nejakým spôsobom zapojiť trošku aj mňa tým pádom, ale každopádne, ak začneme s hrou, nebudeme potrebovať hlavne, čo, nejdeš? Zabila, je? Je tam kedy sú to port voľný. Máš si ti prekartu port, nebo sprovozníš ten môj? Moudro ešte odišiel a toto mladý už si ide predu facku, pravda za to. Tak ja udomol by sa dal, lebo teraz je to všetké, kto ruží. Teraz je to všetké, kto ruží a vlastne... Máme to zvuka, že schránené dílny, to bude prosím. A princíp tejto hry, to znamená princíp hry detektor lží, spočíva v tom, že dvaja medzi sebou vedú dialog a tretí je tým detektorom lží. A keďže on by šiel teraz preč a ešte stále dokopy port, tak budem rád, ako bude ten detektor lží. A do dialogu sa teda spoločne pustí Michal s Igorom, dobre? A čo je dôležité si vám teraz povedať, že kto vlastne Michal spoločne s Igim budú? Skúsme si možno povedať nejaké zamestnanie alebo niečo, kde lžiak môže prísť. Čo by mohli byť podľa vás? Detektív. Dobre, čiže máme jedného detektíva a máme človeka asi podozrivého z nejakého zločinu, hej? Dobre, to čo, alebo svietka, to je už na vás, uvidíme, čo z toho vlastne vznikne. Každopádne pozor, môže lhať aj detektív, aj ten podozrivý.
je to úplně jedno. A čo je důležité, vždy, když dobře zazvoní, ta, keď se stane od tý detektorů, vždy, keď zazvoní, to znamená, že buď jeden alebo druhý, že? A musí se poupravit. Hej? Musí povedať pravdu. Až od tedy, kým to skutečně tak nebude. Možno trošku nám dajte tých, tej hudby trošku menej teraz, tým odposlechom. Dobrý večer. Je Richard Labáč, ten pocit, to skvěle slyšet. To vidíš, ale... Richard Labáč. Fuhá, tak toto je jak teraz, ale... Co oni jsou? Je to detektiv, ale... Jo, to je detektiv takový... Jeden je detektiv a druhý je podezřelý, podezřelý z zločinu, ne? To je takový, jak se infiltruje. Ano. No jo, to je hned detektiv. To možná to bude celkem jinak, dobré. Dámy a páni, se máte na čase prvá rada segmentu, tak to určitě začínáme teď. Vy jste se přišel ukázat mu místo kriminalistivou. Chtěl bych se to zkusit. Chtěl bych vypatrat vraha nebo chytnout zloděje. Nejlepší příčinu. No dobře, už to někdy dělal. No, už se to jednou se chytil jednoho zloděje. Dva zloděje se chytil. Nehodí mě jednou chytlý. Tak jsem při té příležitosti já se jich taky chytil, tak jsem je vlastně chytil. Ale to bylo jenom jednou, jakože. Dvakrát. Třikrát mě chytil. Čtyři, pět. No, možná víc krát, ale já vám jim dám počítat jenom do pěti. Co máš za vzdělání? Já mám vysokou školu, takovou radši vysokou střední, učiliště jsem vyhodil. Učiliště mám naproti baráku, a to je základka, to tam jsem chodil. Ve školce jsem skončil, takže mám školku vyhozenou. Jaký jsou vaše majetkové poměry? Tak pocházím z poměrně jako bohaté rodiny. Otec je takovým králem v podstatě a má třeba Mercedes a ten až on může, tak já ho zdědím. On už umřel, tak já ho zdědím. Bych se musel prodat, že se měl nějakou půjčku, ale jenom jednu jsem si. Pětkrát jsem si učil na televizu, na rádio, pak jsem si učil ještě na nějaké jídlo, jsem to dělal. Na automaty jsem si učil. Vyhrát automaty? Teď už ne. Já to občas si zahraju, že když vidím hru, tak jako si tak jako i pětkrát týdně se zahraje. Pětkrát pětkrát. Kolik? To je hodně už. Kolik je pětkrát pět? Dva. Dvadáct. 25. To se mal z Českého toho, já nevím. Možná je to zvědný. No, a děláte nějaké sporty? Dělám karate. Jo, jo. 5 let, 4 roky. Včera jsem se přihlásil na další. A je to dobře. Dostal ze ztráce na držku. A vy jste skutečný detektiv? No tak
chodím brigádnička. Já mám jednoho příbuzného a on tady dneska není a nechal si u nás klíče. Tak já jsem si říkal, stavím se tady, jo, já jsem když se dělal policistu, ale já jsem jako dělal hasiče na ulici. Rukou? No ne, to takže, ty jste, na co jste se ptal? No vy jste chytil nějakého vraha, nebo, ale když jako, jste hasič, tak to musel u nás jako hasit nějaký duch, že? Ano. Ty to nechal stvořit? Zavolal jsem opravdickým hasičům. Komu bych volal, že? Jsou dál. Umíš rozdělat oheň ze dvou oblázků? Jako křesání no? Ne. A ví? Musel, a jo. Zkoušel jsem to. No, zapomínám to. Nejde. Musíš si vzít sirky a... No, jo, sirka má ubyt. To je normálně. Má řidičák. Má řidičák. To by nevadí, že by tykal. Je to trošku, to je jako rasistické. Já nevím, měl byste vyvíkat. Co je tomu rasistický, mi řekni? Ty jsi nějaký jinačí než já. Nejsem. Mám jednou národnost. Jo. No. V čem si myslíš, jako, že jsme stejní třeba? No, ještě, že prostě, že máme stejné povinnosti a... Tak jako vy, vy nemusíte tolik, jako co my. Byli byste stejně, ale vůbec to nemusíte. To můžu zopakovat. Tak ještě se zeptám, položím poslední otázky. No jak dlouho to bude ještě? To máme, raz mám tvůj. Co to máš na sobě? To je kamat. Kůži ti to je kamat. Si myslíš, že jsem blbej, jo? Ne. Řeknete si, co to je za kabát, tak to si nebudete úplně normálně. Chceš facku? Jo.